intervenovaný všechny vy. Jo, i rakouský závodník nastupuje, včera nejel. Takže nikdo nám nechybí, všichni na jíždí. Takže to bude krásná jízda, téměř v plném obsazení startovního roštu může startovat maximálně 10 těchto speciálů do jedné jízdy, máme jich tady 9. Takže ty chudé roky, tak vidíme tady, že tady na zadní nápravě poškození není, uvidíme na přední, tady to jsme už neviděli u Vény Gittla. Takže ty bělové roky, kdy jezdili 1, 2, 3, 16, dokonce se stalo, že ta divize byla tak slabá, že prostě nebyli jezdci do ní. Teď už přišli zase noví, že z ostatních divizí z juniorek přešli, takže se nám doplnila, ale taky to bylo před 2 lety, takže přijel na závod jenom jeden závodník z Magny 16. To znamená, že toto se vůbec nejelo, takže jel potom se superbagy v jedné rozjížce, ale nebudovalo se mu to, prostě si tam jako potrénoval. Ani nemohl sbírat body, protože když je méně jak 3 jezdci, tak se nebuduje.